byl to ťažký super. My vieme, jak oni hrajú proste a špeciálne proti nám, že to máme o gól, o dva góly, takže vedeli sme, čo nás čaká a sme radi za tribúnu. První část zápasu vám vyšla, vedli se 3-0, co se potom stalo? Tam jsme spravili pár chyb a super to potrestal a to se nám nemůže stávat. Co vám říkal potom trenér při tom odechovém čase, co jste potom se museli změnit? To máme hrát jednoducho prostě a máme hrát to, jak jsme hrali první třetinu. Ty jsi ten tým potom se zpátky nakopl tím svým gólem v oslabení, tak zkoušíš to takhle, nebo bylo to jen tak, že jsi to zkoušel nahodit na bránu? Ne, tak jsem se otočil, tam padl puk, jsem to placnul do toho a se to tam odrazilo brankárovi mezi nohy. Takže to byla náhoda. Já se říct, že dneska rozhodovali ty speciální týmy, vlastně dali tady dva góly. V přesilovce jeden v oslabení, co platilo na Kladno v tom jejich, té jejich přesilovce? Tak tam jsme mali 5-3, tam to super sehráli a myslím si, že přesilovky nám zatím jdou dobré a dáváme z toho góly, tak doufám, že v tom budeme pokračovat a oslabení si myslím, že taky celkem slušné. Může vás tady ta těsná výhra posílit před tím náročným zápasem v pátek na Spartě? Tak když navážeme na ten výkon z třetí třetiny, tak si myslím, že ano. Developerská společnost D+D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.